Takže dobrý den, dámy a pánové, Země živitelka, fantastická výstava. Vždy se na ní těším. 49 let, poprvé tady byla výstava 1973 a myslím si, že je to velká událost a samozřejmě velice navštěvovaná. Ale pojďme si říct, co to je Země živitelka. Na naší planetě žije teď více než 8 miliard lidí. A v roce 2050 nás bude 9,69 miliardy. A tento nárůst bude potřebovat 40 až 60% navíc jídla za situace, kdy půda ne všude se cení a ji ztrácíme, a za situace, kdy v Evropě zelení šílenci chtějí omezovat zemědělství. Takže možná je to fráze, jasné, obchody jsou plné potravin, ale my musíme myslet na to dlouhodobě. Takže ty lidi dneska na té planetě z těch 8 miliard, 2,3 miliardy nemá jistý příjem jídla. 193 milionů lidí na planetě má akutní hlad a 828 milionů lidí na planetě trpí podvýživou a hladem. A 280 milionů lidí musí jít pro vodu delší čas než 30 minut. No a to za situace, kdy lidstvo vydává na zbrojení 49 tisíc miliard korun českých, ale o tom nechci mluvit. Čeští zemědělci po revoluci měli smůlu, protože ty tradiční strany, které tady vládly od revoluce, zkrátka na zemědělce kašlali. Neměli ten volický potenciál. Proto se tady udělali zásadní chyby. První byla, že jsme umožnili prodávat půdu cizincům. To je dílo ODS. Druhá byl systém dotační ČSSD, která zkrátka udělala ty dotace na hektar. Ne na to, aby motivovali zemědělce pěstovat ty věci, které jsou potřebné. My jsme byli kdysi bramborářská velmoc. V roce 1990 se sklidilo 2 miliony tun brambor a ty brambory pěstovali na 110 tisících hektarech. No a minulý rok to bylo jenom 21 tisíc hektarů, ale díky efektivnosti ta úroda byla 655 tisíc. Takže dneska samozřejmě naše potravinová soběstačnost je katastrofální. Katastrofální. Zelenina, soběstačnost 20%. Ovoce 30%. Vepřové maso 36% jenom. Drůbeží maso 59%, vajíčka 54% a brambory 30%. A samozřejmě, já jsem se díval na ty statistiky a ty statistiky jsou zkreslené. Když se díváte na obchodní bilanci vývozu a dovozu potravin, tak samozřejmě jsou tam cigarety a další věci. Takže bylo by dobré udělat skutečné statistiky, kolik se dováží těch základních potravin a kolik se vyváží. My co vyvážíme? Syrové mléko, vyvážíme obilí, takže nikdo z nás nežvíká obilí, ani nepije syrové mléko od kravy, ale až to zpracované. No a vyvážíme řepku a vyvážíme další polotovary a dovážíme hotové výrobky. Ano, ale o tom se moc nemluví a samozřejmě se nemluví ani o tom, že máme největší koncentraci řetězců. No a já jsem celé léto sledoval, že vlastně kdo měl ty zisky, no tak ty naše provládní média samozřejmě zapomněli říct, že kdo měl zisky v energetice, kdo měl zisky v bankách, kdo měl zisky v rafinerie, jaké zisky měli v brojaři a tak dále. Takže samozřejmě problém je, že Česká republika není potravinou soběstačná, i když se to zdá, že jsme v pohodě, a bylo by dobré možná se nad tím zamyslet a nějakým způsobem to zásadně změnit. My jako hnutí jsme samozřejmě naše zemědělství podporovali, protože je to skutečně o tom, že zemědělci i samozřejmě se starají o krajinu. No, takže my máme problém jen v tom, že samozřejmě stávající
koalice, která tenhle stav zapříčinila, tak musím se smát, když kulatý stůl o zemědělství se tam vyjadřuje politolog a učitel. Je zajímavé, že, a to není stížnost, prosím vás, že nás jako opozici nepozvali na žádnou akci, že si tady poslanci, europoslanci za ODS dělají PR kampaň za peníze daňových poplatníků. Ale nám to nevadí, já samozřejmě půjdu mezi lidi a mezi zemědělce, skutečné zemědělce. Je škoda, že táto vládní garnitura, která neví o zemědělství vůbec nic, která ho zničila, která zničila potravinářství, vlastně vůbec má tu odvahu sem chodit a když už teda chtějí debatovat, tak mohli se i náš zeptat na náš názor, ale to je samozřejmě jiná téma. Takže za mě chci jenom říct, že lidi musí jíst každý den a planeta není nafukovací. Tato vláda dokonce bere půdu zemědělcům. My jsme prosadili zahradkářský zákon, protože my se vracíme do těch časů, že díky a kvůli cenám energii a plynu jsou drahé. Veškeré zboží je drahé. Takže lidi, ano, znovu se vracejí do zahradek a pěstují tam pro sebe ovoce a zeleninu. Takže tyhle dopady, ty politiky, protože pro strany nejsou zemědělci zajímaví jako voličský potenciál, jsou už pravděpodobně nevratné, ale minimálně by měla proběhnout debata, jakým způsobem navýšit sebestačnost České republiky a jakým způsobem samozřejmě zabránit tým šílencům v Evropě, aby vlastně i zlikvidovali živočišní výrobu, o co usilují. Takže za mě jenom ty živitelce, že to, že máme přebytek obilí a syrového mléka a že obchody jsou plné, ale hlavně i zahraničních potravin, že to není samozřejmost a musíme o tom přemýšlet, aby nás skutečně naše země uživila a hlavně Česká republika, aby uživila své občany. Děkuji. Také děkuji a poprosím stínového premiéra pana Karla Havlíčka. Dámy a pánové, dovolte, abych vás seznámil s několika prvními závěry z dnešního jednání stínové vlády. Vláda, s tím vláda České republiky, má nebývalou šanci napravit chybné kroky, které udělaly tradiční demokratické strany přibližně před 20 lety a do značné míry i vylepšit svoji reputaci v rámci selhání v energetické bezpečnosti. Ano, slyšíte dobře, tato vláda selhala v energetické bezpečnosti. Hned vysvětlím, o co se jedná. Ve své ideologické popletenosti si tato vláda plete termíny, protože energetická bezpečnost je za prvé o ceně, za druhé o dostupnosti energií a za třetí o diverzifikaci zdrojů. V rámci cen tato vláda zcela selhala. Máme nejvyšší cenu elektřiny, máme nejvyšší nárůst cen elektřiny a plynu z celé Evropské unie a máme nejvyšší cenu elektřiny za prvních 7 měsíců v přepočtu na kupní sílu a čtvrtou nejvyšší cenu plynu v přepočtu na kupní sílu. Takže v této oblasti energetické bezpečnosti je to debakl vládní. Co se týká dostatku energetických zdrojů, to vláda ovlivní částečně a je pravda, že u těch zdrojů elektřiny, co znamená dostatek elektřiny, je zde zaděláno už z dob dávno minulých. Máme zde naštěstí přebytek elektřiny ve smyslu výroby. Co se týká plynu, vláda měla štěstí, zaplať pán Bůh, byla mírná zima a lidé naštěstí šetřili, takže jsme se nedostali do situace, že by byl nedostatek plynu. A co se týká diverzifikace zdrojů, tak na to nemá ani tato vláda, ani předcházející, ani předpředcházející prakticky žádný vliv, protože co se týká plynu, tak o tom, který nebo jaký typ plynu k nám bude proudit, o tom rozhodují v Německu, kde se potkávají v uvozovkách ostatní plynovody v Evropě. Takže vláda má šanci vstoupit do plynárenské infrastruktury, to znamená, má šanci koupit plynové zásobníky, my schvalujeme tento krok, dokonce jsme to doporučovali, dnes by to mělo být dokončeno a pokud to bude za rozumných cenových podmínek, je to správný krok. Stejně tak vláda má šanci koupit přepravce plynu společnost Net4Gas, případně distributora plynu, a to společnost Gaznet, ať už prostřednictvím společnosti ČEPS nebo přes společnost ČES. Toto je na zvážení vlády s ohledem na ekonomiku, ale je zde nebývalá šance napravit tyto chyby
a opět se dostat tam, kde jsme byli přibližně před těmi 20 až 25 lety, kdy jsme vlastnili komplet Transgas. Takže toto jsou kroky, které vládě doporučujeme a několikrát to opakujeme. Česko je po necelých dvou letech vládnutí tohoto kabinetu opět ovládáno klientelistickými klikami. Ono už to začalo prvními náznaky, kdy ještě vláda nevládla a už začala hovořit o privatizaci. Vzpomínáte si České dráhy, Česká pošta a jsme v jižních Čechách. Ano, Budvar. Tato vláda zcela vážně hovořila o tom, že chce zprivatizovat Českobudějovický Budvar. To, že se jí to zatím naštěstí nepodařilo, je do značné míry i po tlaku opozice. Dále přišla vláda s hazardem. Ano, v době, kdy se mělo nejvíce šetřit, tak vláda přišla s tím, že se bude snižovat daň, vzpomínáte si, na podzim roku 2022, pro některé hazardní společnosti, rovná se pro ty, které ji podpořili v její kampani. Poté přišel gigantický energetický lobbying, protože poté, co vláda prošvihla dobu, kdy mohla zregulovat ceny energií, měli jsme nejvyšší ceny energií vůbec v celé Evropě, tak začala narychlo dávat dohromady opatření, které ale už byly pod tlakem energetických společností, které si prolobovaly současný stav, a to takový, že oni vydělali, zatímco lidé platili, pak se to komplikovaně danilo nebo daní a bude se to přerozdělovat. A pak přišel bankovní lobbying, ať už ve smyslu windfall tax, do toho takzvaně spadly jenom některé banky, jenom 6 bank, ptejme se, proč ne ty další, anebo případně další opatření, které chystalo ministerstvo financí, různé pojištění, spoření a tak dále, kde si finanční skupiny odehrávaly svoje a vláda mluvila takřka jejich ústy. Určitě si vzpomínáte na to, že když se zavádělo windfall tax, tak tam ku podivu nejsou zbrojařské firmy. Takže vláda nám tvrdí, že v rámci mimořádné situace vydělávají energetické firmy, rafinérie, vydělávají případně další subjekty, jako jsou finanční subjekty, ale zbrojařské firmy nikoliv. Pak se můžeme bavit o lobbingu v první fázi daňového balíčku, ve druhé fázi daňového balíčku, to konečně vidíme i dnes, jak je vláda lobována, nebo například o zákon o státní službě, kdy se vláda prosadila politické kamarády a různé politruky na všechny možné pozice, včetně náměstkovských pozic. Proč to říkám? Protože The Economist, prestižní světový magazín, posunul Českou republiku na druhou pozici ve smyslu druhá nejhorší v indexu klientelistického kapitalismu. Takže vážní přátelé, podíl na HDP, klientelismus u nás už má více jak 15%. Jsme druzí nejhorší, za kým? Za Ruskem. A s kým jsme v té elitní pětici? S Ruskem, s Malajzií, Singapurem a s Mexikem. Takže staré dobré časy jsou opět zpátky. No a poslední informace, kterou jsme projednávali, alespoň z té mé odpovědnosti, kterou vám nyní představuji, je pokračování kauzy Dozimetru. Takže šéf skupiny, pan Michal Redl, sám uvedl, že pomáhá hnutí STAN s kampaní a později při rozpočítávání peněžních prostředků vyčleňuje 500 pro Gazdu. Dle policejního orgánu tedy 500 tisíc korun, aby jsme se rozuměli, které mají jít Gazdovi. Samozřejmě rozumět tím Petra Gazdíka, toliko od kriminalistů. Policie usoudila, že Redl peníze rozděloval mezi dvě politická uskupení, kromě starostů zmiňoval často i TOP 09. A doslova v textu deníku N, který rozhodně není členem fanklubu Hnutí ANO, je napsáno: na základě dohod existoval klíč, podle kterého se zisk z provize rozděloval mezi STAN a TOP 09. A to z toho důvodu, že společně financovali kampaň v rámci Prahy. Takže de facto tu existuje reálné podezření, že dvě vládní politické strany financovaly svoji reklamní kampaň z kriminální činnosti. Toto je zjištění deníku N, ze kterého tady vychází to zjištění kriminalistů. Takže my dáváme podnět k šetření k úřadu pro dohled nad hospodařením politických stran, a to z jasného podezření z takzvaného černého financování. A do té doby, myslím tím do doby jak ukončení vyšetřování policie, tak do doby závěru z tohoto úřadu, požadujeme, aby jak pan Pospíšil, tak pan Gazdík se vzdali svých politických funkcí, nebo byly přerušeny jejich politické funkce, a to přesně do doby, než bude zcela jasno. Děkuji. Také děkuji a poprosím stínovou ministryni financí paní Alenu Schillerovou.
Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abych se vrátila ke včerejšímu schválení takzvané důchodové reformy Senátem, která ovšem žádné potřebné změny v systému penzí nepřináší a pouze opětovně podrývá důvěru a legitimní očekávání občanů ve stát. Pro stínovou vládu hnutí ANO je to obrovským zklamáním, nikoli však překvapením. Vzhledem k tomu, jakým způsobem byla tato novela zákona o důchodovém pojištění protlačena poslaneckou sněmovnou, kdy pěti koaliční většina opětovně pošlapala práva opozice stanovením pevného času hlasování ve chvíli, kdy na tabuli ještě svítilo asi 34 jmen poslanců, kteří chtěli k této pro miliony občanů mimořádně významné změně vystupovat, nelze než konstatovat, že Senát jako pojistka demokracie opět neobstál. A právnímu státu tak už podruhé v letošním roce tak říkajíc vyletěly pojistky. Čest té malé hrstce senátorů z našeho senátorského klubu, kteří hlasovali proti novele. Naši právní a ústavně právní experti proto v tuto chvíli situaci podrobně analyzují a v případě, že úpravy a jejich přijetí shledají jako protiprávní, což já osobně pokládám za vysoce pravděpodobné, vnímáme jako naši povinnost obrátit se podobně jako u zkrácení mimořádné valorizace na ústavní soud. Také jsme se věnovali dnes aktuálnímu hospodaření státu, které vylepšila tento v těchto dnech jednorázová rekordní dividenda společnosti ČEZ ve výši 54 miliard korun. Samozřejmě na úkor budoucího investičního potenciálu této strategické státní účasti. A že příjmy kapitoly Ministerstva dopravy, ještě dodávám, již v 8. měsíci výrazně překročily svůj celoroční rozpočet, neboť dochází k bezprecedentnímu zapojování mimo rozpočtových příjmů ze zvláštní půjčky ve výši 24 miliard korun, kterou je potřeba vnímat, toto aktuální číslo vnímat, s obrovským despektem, protože tato půjčka je pro nás nevýhodná a je to pouze, znova opakuji, obcházení toho, aby se nemusel prohlubovat deficit státního rozpočtu, tak se vytvořil ve Státním fondu dopravní infrastruktury, zalepil se tam půjčkou, ze které budeme platit nevýhodné úroky, neznáme kurzové riziko, tak dále. To je hospodaření této vlády. A protože letošní hospodaření je již v tuto chvíli z velké části hojeno novými mimorozpočtovými závazky a skrytými dluhy, které významně zatíží budoucí generace a které zároveň nevídaně snižují transparentnost veřejných financí České republiky. Tak, jak jsme vás informovali minulý týden po jednání stínové vlády, tento týden jsem podala začátkem tohoto týdne jako místopředsedkyně rozpočtového výboru podnět na Nejvyšší kontrolní úřad, aby se zabýval těmito účetními triky a podvody z pera ministra financí Zbyňka Stanjury. Stínová vláda také vyjadřuje velké znepokojení nad stavem čerpání evropských prostředků z končícího programového období let 2014 až 2020, které v souladu s takzvaným pravidlem N+3 lze dočerpat do konce roku 2023. Jen v oblasti fondu soudržnosti zde totiž zbývá nedočerpáno 75 miliard korun, které by měly být ve státním rozpočtu. 75 miliard korun alokace pro Českou republiku, která nebude-li vyčerpána v průběhu necelých 5 měsíců, které zbývají do konce tohoto roku, nenávratně zmizí. Nenávratně o ně Česká republika přijde. To znamená, že potřebné tempo čerpání je zhruba 15 miliard měsíčně. To je výsledek práce vlády Petra Fialy. Místo, aby se starali o peníze, které nám náleží, které jsme předplatili ze státního rozpočtu, tak řeší kde co, ale peníze pro Českou republiku, pro českou ekonomiku, pro naše občany, pro naše projekty nám utíkají.
Vyzýváme proto vládu a zejména premiéra Petra Fialu, aby nezvládnuté situaci s končícím programovým obdobím věnoval maximální osobní pozornost, tak jak bylo naprosto vždy pravidelné za naší vlády, že osobně premiér Andrej Babiš věnoval této problematice pozornost, samozřejmě já a další ministři. A zejména se pak nenechal uchlácholit účetními triky, které zdánlivě, ale opravdu jen zdánlivě, mírní fiasko letošního státního rozpočtu. Děkuji vám za pozornost. Děkuji a poprosím stínovou ministra zdravotnictví pana Kamala Farhana. Dobrý den, dámy a pánové. Ministr zdravotnictví konečně vystoupil a představil výsledek, jak sám řekl, několika měsíční práce. Dal slib, že penicilín, kterého je v současné době nedostatek, a dalších antibiotik budou k dispozici říjnu. Dříve byl náš ministr zdravotnictví vysoce hodnocen jako znalec počítačových a karetních her. Dnes však toto již mnohonásobně překonal. Dnes bych ho nazval ministrem a mistrem planých slibů. Již pokolikáté slyšíme, že léky zajistí. Zajistí je v zimě, zajistí až vyjde slunce, zajistí je na podzim. Uvědomně si, že po několika měsících a poté, co vystoupil a řekl po prázdninách, zajistil penicilín. Zajistil ho dalším slibem. Budu velmi rád samozřejmě, když to dopadne dobře, ale kolikrát už tyto plané sliby dal. Zcela mimo pozornost zůstalo několik dalších desítek léků, které jsou kvůli jeho laxnosti nedostupné. Jaké má řešení pro léky na vysoký tlak, na cukrovku a jiná onemocnění? To nám nepředstavil a věřte mi, že nám to ani nepředstaví. Jeho novela je velmi kritizována, kde slibuje, že léky díky této novele budou zajištěny. Kritizují distributoři, kritizují výrobci léků, kritizují hospodářská komora, kritizují farmaceutické firmy, lékárníci a další. Chtěl bych na tomto místě říct, aby jsme si všichni uvědomili, že žijeme v České republice. Žijeme v přítomnosti, žijeme zde dnes. Je skandální, že premiér a stranická šéfová ministra zdravotnictví, paní Markéta Pekarová Adamová, tuto situaci neřeší. Já jako pamětník i socialismu bych tady chtěl říct, že to, co předvádí dneska TOP 09 a její místopředseda TOP 09, to je to, co zde předváděla komunistická strana. To je, slibují nám světlé zítřky, slibují nám lepší budoucnost, slibují nám, že to zajistí. Ale jak jsem řekl, žijeme dneska, žijeme dnes a žijeme v současnosti. Lidi toto nezajímá, aby pětkrát někdo něco řekl a slíbil a pětkrát to nesplnil. To už jsme zažili. A myslím si, že tímto se ministr Válek a TOP 09 vyrovnává tomu, co bylo v minulosti. Tento slíbil byl nový termín, na kterém pracoval několik měsíců. Je to říjen. Budeme samozřejmě všichni rádi, pokud ho splní. Protože pokud ne, měl už by ministr konečně odstoupit. Protože já se domnívám, že slibovat může za ministra i jeho tiskový mluvčí. A my ušetříme náklady na jednoho zbytečného ministra. Děkuji. Děkuji a poprosím stínovou ministryni vnitra paní Janu Mračkovou-Vildumetzovou. Děkuji za slovo, vážené dámy a pánové. Určitě jste zaregistrovali, že do včera do nočních hodin zasedala pětikoalice ke konsolidačnímu daňovému balíčku, který se dotýká daně z nemovitosti, která byla vždycky výlučným vlastnictvím města obcí a města obce si rozhodovaly i o její výši. Chci říct, že je opravdu velmi neférové, že budou biti lidé za to, že dneska vlastní své bydlení. A když dneska ministr Stanjura říká, že máme jednu z nejnižších daní z nemovitosti, popřípadě pokud měli ve volebním programu, že se daň z nemovitosti v žádném případě nebude zvyšovat, tak daň z nemovitosti můžou zvýšit města a obce svým místním koeficientem až o 500%. Včera došlo tedy k dohodě, že daň z nemovitosti zůstane městům a obcím, ale to její navýšení o 100% zůstává. To znamená, jestliže občan České republiky platil daň z nemovitosti například za svůj dům 2000 korun, tak bude od 1. ledna příštího roku platit 4000 korun.
mohl by platit i více, pokud by se ještě město, obec rozhodla zvýšit místní koeficient. Ale to, že to zůstane městům a obcím, to znamená, že se jim dá 10 miliard korun v rámci daně z nemovitosti, tak se neříká to B, že se městům a obcím těch 10 miliard vezme v rámci rozpočtového určení daní z daně příjmu fyzických a právnických osob. To znamená, že se to přenáší na města a obce a daň z nemovitosti nezvýší vláda, ale zvýší primátoři a starostové. A já z tohoto místa se ptám, koho zastupuje Svaz měst a obcí? V jeho čele je František Lukl, dnešní náměstek za STAN v Jihomoravském kraji. Koho zastupuje Sdružení místních samospráv, které má ve svém čele paní Olšákovou za STAN? Zastupují ty starosty? Chtějí někteří starostové zvyšovat svým občanům daň z nemovitosti tím, že 10 miliard dostanou a 10 miliard se jim sebere, nebo se jim možná sebere ještě více? Já jako bývalá starostka musím říct, že bych vždycky své občany hájila a bojovala bych za to, aby se daň z nemovitosti nezvyšovala, popřípadě o tom rozhoduje zastupitelstvo. V tuto chvíli do toho vstupuje vláda, která to nějakým způsobem nařizuje. Takže musím říct, že se vůbec nejsem jistá, že tyto organizace hájí zájmy starostů a primátorů a je to vidět i na druhé věci, a to je daň z hazardu, která byla do dnešní chvíle rozdělena tak, že 65% příjmu měly města a obce, 35% měl stát a po včerejším jednání se to přerozděluje, že 55% dostane stát a 45% dostanou obce. Myslím si, že to může vést opět k šedé ekonomice, k nelegálním hernám a může to mít dopady. Nemluvě o tom, že to, co bylo na začátku, to znamená, že to bylo pouze na herní, nejdřív to bylo na velikost města obcí, se poté v rámci prvního vyjednávání předělalo na přístroje a teď je to rozdělené 50 na 50. Já jsem sama zvědavá, jak na to budou reagovat jednotliví starostové a primátoři. Ale ten závěr je takový, že tyto organizace by měly hájit zájmy starostů a chtěla bych podotknout, že minulá vláda zvýšila nejvíce rozpočtové určení daní města obcí, které je dneska na hodnotě 25,84%. Taková výše nikdy v minulosti nebyla. Mohu připomenout, že za pana Kalouska se to snížilo na nějakých 19,9%. Ty starostové to ví a v tuto chvíli přistoupí na to, že se jim to bude snižovat na 23,91% a v dalším roce na 22,36%. Já si myslím, že starostové by se v této věci měli ozvat a v žádném případě by tuto zodpovědnost na sebe neměli přenášet. Děkuju vám za pozornost.